Tak hezký den, my něco málo natočíme dneska kratičkého s Niem. Teďka tady běží školáci ze školy, takže nás tady mírně plaší, takže jsme mírně nervózní. A jak jsem tady vysvětloval, že se snažím uklidňovat a navazovat pořád takový ten přátelský vztah s leguánem Niem, takže se jako hlavama dotýkáme, nebo že se teda oblizujeme normálně, tak to je něco, co jsem si přetáhnul od scinků, od některých scinků, které mají mláďata, čili od jiných plazů. A já jsem našel už fotografie, že tady to různé uklidňování právě těma dotykama hlavy nebo tím oblizováním, že je možné takovéhle fotografie najít, jsem zjistil. A potom teda jsem se dozvěděl, že právě profesor, teď abych neřekl něco špatně, Gordon Burkhardt z univerzity v Tennessee, tak zjišťuje, že když něco ti leguáni v té své skupině těch mladých zvířat, těch sourozenců, šli něco řešit, že upevňování těch vztahů před tou akcí tak bylo právě spojeno s tím, že se navzájem dotýkali těma hlavama. Takže ono to v podstatě, to, co tady nám dobře slouží k té komunikaci, jak upevnění vazby, tak je něco, co je vlastně pro toho leguána docela přirozené. Takže školáci už utekli, my jsme si něco málo řekli a teď se podíváme. Nio, natáčíme teďka. Tak, podíváme se, ať se podíváš tam na lidi vevnitř, co jsou vevnitř v té kameře, co se teďka budou dívat na tebe na druhé straně obrazovky. Tak, teď se takhle uklidníme pěkně a budeme zdravit a budeme se těšit zase někdy jindy. Hezký den.